Rukopisná sbírka vícehlasých skladeb pod názvem Kodex Speciálník vznikala v průběhu dvou posledních desetiletí 15. století v Praze a je jedním z nejdůležitějších pramenů repertoáru pozdně středověkých Čech. Na realizaci nahrávky se kromě obvyklé sestavy kapely Mariány podíleli instrumentalisté a trubači z hostujícího ansámblu kapela Ornamentáta a varhanice a hráčka na středověké organeto Katalína Vicenc. Ve výběru repertoáru vokálních partů, mužských či chlapeckých, dnes interpretovaných ženskými hlasy, jsem se také přiklonil k výběru instrumentálních partů doložených v dobových dokumentech, kde se dočítáme, že vedle varhaníků působili v kostelích také měštští a královští trubači. Kodex Speciálník je pokladnicí renesanční hudby a zde v Erlinghausenu se snoubí jeho bohatství s géniem moci tohoto místa. Impulzem pro vznik tohoto ojedinělého projektu byla nabídka ke spolupráci z kolínského Westdeutsche Rundfunk pro vznik nahrávky s českým repertoárem. Proto jsem si vybral k natáčení německý klášter v Erlinghausenu, který je ojedinělý nejen svou minulostí, ale architektonickým řešením. Navíc se v něm nacházejí jedny z mála dochovaných renesančních chorových varhan, které podtrhují autenticitu nahrávky.